Čau, čau, zdraví vás Kuncoš, já vás vítám u třetího dílu z naší série Tanková výprava. A pokud jste viděli minulý díl, tak jistě víte, že jsem dostal rollback. Teda, počkej, hovno. Minulý díl, co jsem končil, tak spadl server. Takže z toho plyne, že jsem dostal rollback. A jelikož už si nepamatuju, jak to vypadalo, kde jsem končil a co jsem měl splněný a co nejaký jsem byl level, vůbec netuším. Tak vůbec nevím, jak ten rollback velký byl, vy to asi uvidíte, protože já fakt teďka no jako fakt nevím. Protože jsem to vlastně zapnul jako po dlouhý době. Opět, samozřejmě jak jinak u mě, že jo. Ale myslím, že ten quest je splněný. Čekat, zap ho. Myslím, že ten quest jsme měli splněný. A teďka jako tak koukám, chybí jenom jedna ta svíčka. Takže to vypadá, že to bude OK, že až takový rollback to snad nebyl, že se třeba už ice polepšil. A jako těžko říci, že jo. Tak a máme splněný quest. Fakt si nejsou jistý. Ale... Asi to tak bude, no. Hele, myslím, že... Kobole, myslím, že jo. Já teďka zase jsem chtěl něco říkat a už zase to úplně všechno vypadlo a to je špatný. No. Já jsem se asi měl kouknout na to video, abych vám mohl o tom něco říct, jo, protože takhle fakt jako nevím. Každopádně, zase natáčím po dlouhý době tanka a je to trošku škoda, že se na něj tak moc nekoukáte jako na Huntera. Takže jako myslím si, že série je to podobná, zatím, ale možná vás třeba nebaví, že jako prostě jenom jsem na těch začátečnických levelech nemůže třeba hrát za Ali. Já nevím. Každopádně, aspoň díky těm, co se dívají, a určitě jako s tím nepřestanu, i když se koukám jiný lidi, protože to přece mě nemůže, že jo, rozhodit. co se dřív koukal na Let's Playery, tak ty právě taky, ty jejich série, co se mě líbily, tak vždycky byly méně sledovaný. Takže si myslím, že na tom to tak nezáleží, prostě každý musí líbit něco jiného, nebo možná ani nevíte, že tady natáčím něco. Těžko říct, jak na tom jste. Tak a my si tady vememe teďko tady ten vrys, protože je lepší jak náš. A zkompletujeme si questík. Tak, počkat. Tak. Jinak jako už bych aspoň udělal nějaký ten level rád. A kurně, to jsem měl říct, co budu mám killit prasata. No, tak nic. Rád bych udělal level aspoň dneska. Nevím, jestli to zvládnu. Zase bych pro vás mohl udělat delší díl, ale ono zase... Nevím. Uvidím, jak to bude vypadat, jak se mě bude moc chtět. Jako, ne, to by se mi nechtělo, ale já nerad natáčím dlouhý díly, ale to vy už jistě znáte. Že to říkám snad každým videu. A ty prosím tě. Prosím tě, a jsi mrtvej, no, tak si to užij. A tohle potřebuju tady. Bory, prasátka. Tak. Zabijeme. Super. A já si teda semkon do toho Golchairu valím splnit questíky. Aby jsme teda někdy udělali level taky, protože já bych rád už se hnul z těchto těch. Hlavně o co mě v této sérii jde, jsou ty dungeony. Protože co se týče série Hunter Story. Nevím teda, jestli sledujete všichni, ale určitě se to můžete tady na mém kanále. Já o tom furt tady tak zasvěceně mluvím, ale co se týče té série, tak to je hodně o tom expení. A v poslední době tam vůbec natáčí v dungeony ani ty BGčka. Což bych samozřejmě taky mohl napravit, ale v dungeony z toho důvodu, že se vůbec nechodí za damager, až to fakt trvá jako. A ono by to trvalo 20 minut a pak ještě bych měl jako dalších 20 minut čekat a další 20 minut tý dungeon, to by bylo strašně dlouho, jo. Ale tady se předpokládám, že se půjde rychlejc, takže to bude jako fakt lepší, si myslím. A já si tady beru tohle, protože to prodám za víc. A vemu tady hodně nový quest. Takže jako myslím, že v téhle sérii byste se mohli dočkat víc dungeonů. A jinak samozřejmě je to taky za tu Ali, protože jsem vlastně nechtěl, abych expil vlastně jako dvakrát za horor, protože by to bylo vlastně dvakrát furt to stejný, že jo. Tak aspoň jako... Uvidím, jak se to vyvine, no. Co se týče stavu, mých odběratelů. Tak zbývá ještě
nějakých 12 do stovky, co jsem se dneska koukal. Takže fakt je to super, že odebíráte. Teď už se zase trošku polevili. Co se koukal na YouTube statistiky. A výborně, mám level 8. Ne, to jsem se nekoukal na statistiky. To jsem se koukal na YouTube statistiky. Tak jsem s počtem odběratelů za měsíc, jako průměrných, co jsem dosáhl, klesl o 45%. Takže jste trošku polevili. To jen tak jako pro vás informace, jak ať víte, jak na tom fanoušci jste. Takže jako já nevím, jako co mám dělat líp víc, možná jako bych měl natáčet častěji ty videa. Ale to zase jako... Jako nevím no, prostě, jasně nevím. Nemám jako strašně moc času, že jo, furt, že jo. Ne, tak on jde hlavně jako o to, že já musím na to natáčení mít náladu a takhle, ale já už to říkám taky, to říkám taky v každém videu, takže já prostě už se nebudu asi moc nějak opakovat, jako. Shit, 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 tak si piš shit. Murlok, mám zabíjet murloky. Tak zabijeme murloky. Možná bychom fakt dneska ten level 10 mohli udělat, jako bylo by to hodně dobrý. Nahráváme 5 minutek. Čekej, prosím tě, potřebuji tvůj loot, ty. Bylo by to fakt super, ale těžko říct, protože já tady při tom expení nemám až tolik, co jako vám říkat, protože on prostě furt ten zabil, dám do něj 3 rány a je to mrtvý, že jo. Při těch dungeonech by to bylo určitě o dost lepší, no. A tak. Musíme přečít ty levely, vlastně ta... Vlastně smysl téhle série je natočit všechno z toho expení. To stejný je to vlastně i u Huntera, že jo. Ale když se to tak nepodaří, tak to pak ta série nebude mít smysl. Já hrozně nemám rád takový ty, teď doufám, že jako někoho tady nebudu hejtovat. Ale nemám rád let's playery, který prostě řeknou, že natočí všechno na kameře a pak při pátém dílu už jsou najednou level 30 a říkají, no ale já jsem to nakonec všechno nestočil na té kameře, no, protože jako jsem mě nechtěl, aby to bylo nudný. To je přijde takový o ničem, jo, protože pak vy nevidíte celý to expení a vidíte, jak se tomu tam účast přijde zahrát a na level 40, na level 45, na level 50 si tam přijde zahrát, no, tak jako, nevím. Já to mám radši takhle. Jako každý na to má asi svůj názor, že jo. Jak to se týče ještě kanálu, tak bych určitě... Ty frogu jeden, pojď sem, kill. Co se týče kanálu, tak bych chtěl zase roztočit nějakou trošku sérii, jako si vás neříkejte mě hlavně, že jako, už mám toho roztočený hrozně moc, ale jako to bude úplně zase taková jiná série, ale uvidím, jak to půjde. Prostě se nechte překvapit, já vůbec nevím, jestli to udělám, co třeba nedám na těch stovku odběratů jako odměnu, fakt nevím. Že se nechte překvapit. Prostě uvidíte, nebo neuvidíte, já ještě jako nevím, jak moc budu být toho času. Protože ono je hlavně o to, já se nechci dotočit 3 série a pak natáčet jednou za měsíc jedno video, jako. To by vás asi úplně nebavilo, no. Tak jako bych rád taky do expil někdy toho tanka, ale... Jako to, když jsem level 8, to bude ještě hodně hard, to bude hodně hard. To se bojím. Takže, konec kecání, jdeme si zase splnit další questík. The Escape, tak, The Escape je tady. To je samý chození, ty, abych jako dát třeba nějakýho mount. Aha, tam mě už vykopli z gildy. Jupi! No. Musím tady furt chodit, tyjo, taky kdybych jel tyjo lítáka, nebo no, tak aspoň normálního mounta, aspoň 60. Tak by se hned jako chodilo líp, že jo, ale takhle. Tak je to takový naprd. Tak, co se týče profesí, tak vůbec nevím, asi na to budu kašlat stejně jako při Hunterovi. Shitbow. Protože vlastně ty prvky strašně zdržujou a ono by to bylo na strašně dlouho furt nějaký prvky dělat a tohle a tohle.
za zívu, ale to je zase určitě kvůli tomu, protože jako fakt škola je strašná nuda. Vy, co chodíte do školy, tak jistě víte. Já jsem vždycky z toho tak znechucený, znuděný, jo. Že pak jako ani jako prostě fakt natáčet to video, jako pak bych se ani neměl, protože já prostě jsem tak znuděný z té školy, ale přece si nenechám zkazit náladu a kvůli tomu nebudu natáčet video, že jo, po nějaký škole, koho to zajímá. Prostě splníme si Pie for Billy. Back to Billy. Neříkej, až zase někam jdu. Ježišmarja. Já nemám rád tady chodit, protože já tak nevím, tyjo. Ježišmarja. Jako těžko říct, jestli bych chodil PvPčko tady z Protection, ale musím uznat, že jako Protection pala je na PvP náhodou začátku možná lepší a jak retry. Že on jak má takový to svoje silencko, nebo co to je. Tak to je strašně OP. Ono to fakt jako dobře mlátí jak svině. Ono to dá třeba za půlku HPček a to je fakt jako dost. Takže jako možná bych aj mohl nějaký to PP, i zase pokud proti vám bude Hunter, tak se k němu ani nedostanete, že jo, jako. Proto za Huntera jako jsem si vybral, prostě Hunter bude hlava. Hunter má být taková hlavně PvP série, což se mi zatím moc nedaří. A tohle to by měla být hlavně PvE. Což zatím ještě nevím, jestli se mi daří, protože na levelu se 8 asi nebudu moc chodit PvE, no. A bojím se, že ani na ty 15 se moc chodit nebude. Další chození, další escape, další kraviny. Tak, co teď mám zase dělat? Birdies and necklace. Tak se koukneme, co tam máme dělat. To je tohle, že jo. Brink. Z farmy. No tak já mám vidět asi nějakou farmu, je co tam vzít. Tyjo, to jsou zábavný questy, toto jako musím vážně uznat. Zase jako celý díl tady jen chodím od ničeho k ničemu. A všechny díly jsou důležitý, protože oni pak na sebe budou navazovat. Že jo. Tady vidíme, jak všichni skládají ty raidy a hácička, tyjo, taky bych si zašel. Tak jsem to už přeběh a nevím, jako co tady mám asi podle vás jako najít. Co tady podle vás má být? No jako fakt díky. Ale já vážně netuším. To nesnáším jako jo, když prostě netuším, co mám v questu dělat. Ach jo. Bring guns and supplies at the farm. Takže je to na farmě. Tohle. Jasný. Už jsem to pochopil, já jsem velmi šikovný, že jo. Tak. Splnili jsme to výborně a blížíme se k levelu 9. Možná ho dostaneme už i teď. Ježíš, tak běž ty. Humanko. Aha, teď se pěkně zabugovala. Neštvíte mě, kobold, já vás zabíjet nebudu. Jako opravdu by to chtělo to oživení toho kanálu. Protože už jsem o tom jako hodně přemýšlel. A taky čekejte převrat. Čekejte ho, nevím kdy. A to vám ještě řeknu při Hunterovi, protože tady na to samozřejmě nekoukáte tolik lidí. Jste hrozný, prostě úplně fanoušci. Já si dám srandu, jako. Hele, beru tohle, protože je to lepší jak moje. Have a good one. No, tak já budu mít good one, no. West Boogerson needs help. No, tak tam povolíme. A co jsem chtěl říct, že vám to řeknu až při Understory. Ale fakt jako ještě nevím, jak se tam převrat vůbec bude, jestli jako se na tom dohodnu. Jen si počkejte. Mně se dočkáte. A nebo taky ne, že jo. To je otázka.
Machruj mi to, že jsi level 9, já taky za chvilku budu, jo. Ten human mě znervozňuje. Vypadni. Jsi takový starý, plešatý ne, ale s čedýma vlasama. Teda, moje humanka se ti nevyrovná, kámo. Tak, super. Hezky, tohle věci dávají dokonce i staty už. Hezky. A Hogra zabít. Hezky. Tak to se budu těšit. A valím splnit tyhle questy. A jak to tak vidím, tak bych mohl dokonce možná tam udělat fakt tu desítku, ty vole. To by bylo super. To bylo vážně super udělat desítku. A sakra, ty doufám, že neřvou. Ahoj, to asi nedáme, viď? Počkat, já jen doufám, že mi neřvou sound. Dobrý, neřvou. Tak OK. Wanted Hogger. No. Tak počkat, já mu napíšu. Ahoj. To bysme mohli dát. To zvládneme, ne? Si myslím. Tak jdem na to. No tak jo, tak mě invajti. Teda já tady si pro ně pokrlím nějaký blbouny. Jako vím, že s jinýma postavami byl to byl pro mě problém, jo, ale tady to až takový problém není. Protože vlastně mám ty heirloomy, heirloomy. A výborně mám level 9. World of Glory, sakra, to by se zrovna hodilo. Teď na toho Hogra, ale já myslím, že to dáme. Tak ale kde je? Neříkej, že ho tady někdo zkosil. Neříkej, že ho někdo zkosil. Ne, je mrtvej. Ne. Je mrtvej. Aspoň si tu budeme nějaký quest. Tak to je smůla. Už je dead. Dead. No jo, no, tak to je pěkně blbý, jako. Že už je tvej, no. No to taky vidím, no. Tak já si tady mezi tím splním tenhle questík. Jo. Já si splním tenhle questík mezi tím. To se taky bude hodit, jo? A pak si počkám na toho Hogra. Ale to dáme, ježišmarja, jenom 600 životů. To je hned mrt, to je hned down. Extra Attack 2! Tak teď jsem ani z něj nedostal to, co jsem měl. Se pátu, tyjo, dřív, když jsem toho zase expo, že mi to vůbec nešlo, že mě dávali tady ty. Jako, já nevím, jak si jim nadává tady těm psům, ale že mě prostě dávali, si pamatuju. A to bylo hrozně expení, to jako jsem fakt, jo. Zabíjel mobku fakt dlouho. Ale jako vypadá to, že tyhle díly by se mohly udělat tu desítku a pak ty dungeony, aby to bylo trošku zábavnější, protože já fakt nevím, co vám tady mám prostě říkat, jo, to je pro mě úplný utrpení. Prostě, cloak, hele, mám cloak, mám. Ty ho zabíjíš sám, to si děláš. Jo, ty dueluješ, vole, no tak si dueluj. Si klidně dueluj, to je mi jedno. Očkej, vole, tě zabije. Jseš vůl. No počkej, když máš žíl, tak jako si myslíš, že nedáme toho. Ježíš, ty seš. Očkej, když si dáme holy. Holy light.
Aha, tu už bych dávno měl mít. Tak nemám, he? To je překvapení, že jo? A furt je tady mrtvé? Dobrý, teď už je tady aspoň. Já bych to udělal tak, že bych se vám ozval, až by tady byl jako respawnutý. Protože to fakt nemá cenu, abych tady jako... jenom vlastně čekal, že jo, to fakt jako vám nic nedá, k vám to ubere pár minut života. Extra tak, já vím, že mám extra tak. Ještě dvě armband. Tak já, co to mi to furt píše ten extra a ta kurňa? Co to jako je? Netuším. No lepší někdy nevědět. Já mě by to zajímalo, co to jako je extra atak, když jim předává extra ataky, nebo že by tohle. Hovno. To ne. To ne. Máme už 20 minut nahrávání, už asi 22 nebo 21. Já se tady počkám, pak vám řeknu, až tady budu zpátky, tak prostě vy uvidíte střih, protože to fakt má cenu, abych tady na něj hodin čekal. Počkat, že zabiju tohohle borce. Pojď. Kill! Tak, výborně, ten objektiv je kompletní. A mezi tím s tím borcem si tady počkáme na Hogra, nebo na Hodžera, nebo na Nem. A pak vás budu informovat a vy uvidíte střih, ať vás to nenudí, že jo? Tak se uvidíme za chvilinku, za chvilinku. Nyní přichází můj super parťák a jdeme zabít toho Hodžera nebo Hogera, jak se to nadává. A jdeme na to. Tak ještě ne. To zabijeme! Oh. Pojď! To je souboj dvou pádinů versus nějaký trapný pes. Ha. A počkejte, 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 jedet! Low health. Paráda. Je to tam? Aha, nic těžkého. Tak díky. Já taky díky. Mám splněno a můžem si jít pro level 10. Pokud se již tak stane. Pokud se již tak stane. Tak já budu opravdu velmi šťastný. Protože uděláme svůj epický level 10. Ukážu vám nějaký talenty, nebo spíš ukážu vám ten spell epický. A bude to prostě všechno úplně totálně super. A pak bychom se mohli vrhnout víš kam jinam expit, nějak to chvilku ještě přežít. A pak, až to přežijeme, tak valit ty dungeony a jako to bych viděl tak, že budu prostě nahrávat fakt jen ty dungeony, že prostě si pak počkám v té frontě a na to prostě půjdu a natočím jenom ten dungeon, jak se půjde dlouho. Abyste fakt nečekali na mě nudný pasáž jako teď, no. Teda teď jsem to zrovna jako vystřih, ale myslím si, že taky pár částí tam bylo nech dneska, že jako dneska fakt to nebo nic moc, že to fakt je jenom o tom, abych to prostě měl všechno na té kameře, že jako. Ničím jiným si to myslím dneska nebylo. Tak, kam už tu budeme to utrpení dneska skončit? Protože nahrávám už taky poměrně dlouho. No, těch 20 minut. Ne, dobře, ne dlouho, ale prostě nahrávám už chvíli. A navíc. Musím udělat ten level 10. Dát si talenty. A příští díl se podíváme asi do Stormwindu. Čeká, kam mám Hearthstone. Elven Forest. Jasně, no, no, jasně, no, tak to je na prd. To je na prd.
To ani nejde do Golčar, ten tady někde úplně do prčic. No tak ještě tam dneska půjdu do Golčar, no tak to ještě nebude až tak rychlý dneska. Prosím tě. Tak, a tady máme, jak to, že jenom jeden quest? Kurňa, tak já možná dneska ještě to nebo ani neudělám. Kde se odezdává ten hodžer, kurňa? Aha, až v tom Golčairu. No tak to jo, tak mi pěkně přijeme do Golčairu, tam pěkně udělám level, tak to je taky krásné, že jo? Tak přesně pro na tanka, staminka, a už se to začíná rozjíždět, už to začíná být dobrý, už začínáme dělat level 10. Až ho uděláme, jak to bude úplně super. Uděláme rychle patácku během dvou dílů, tří, čtyř, možná. Fakt se budu snažit. Ale co mě teda dost překvapilo, jablko, jablko. Co mě dost překvapilo, je, že tohle je třetí díl a já už mám desítku. To je dost rychlý, si myslím. Když se kouknu na Play it, tak mám hodinu a 16 minut. A za hodinu a 16 minut mít desítku, to si myslím, že je fakt super. To je super. Na tomhle levelu už hraju 14 minut, to věřím. Je to fakt super a už se těším na ty dungeony, no. Myslím, že pak vás to bude hned bavit víc. Koreko, já jsem v tankování. Fakt jako je trošku lama. Moc to neumím. Takže to bude asi jako... Taky pro vás sranda, možná si u toho ještě pobavíte a budete mě psát. Ty vole, tohle ne. Musíš používat tenhle spell, ty jsi úplný debil. A tak no. Však to známe, že jo. Uvidíme, jak to pořádně ještě rozjedu a kam se ještě dostanu. Tak, a teď by se mohli teoreticky dostat level. Fuck! Já chtěl level! Fuck! No, tak ne, no. Tak zabijeme nějaký příšery, ať ho dostaneme. Každopádně. Je na levelu 10 něco zajímavého? Ne. Párej, no to nepotřebuju. A tady si udělám ten Innkeeper. Kde je Innkeeper, kurva? Tady je Innkeeper. Tak, pojď. Udělám, kde je mi domov. Už to funguje. A chci to zkoušet nebudu, ono. Bych to mohl ještě postrat. A zajdu si za trenérem, kde mám trenéra? Tohle je můj trenér. To není můj trenér. Kde je můj trenér? Kde je můj osobní trenér? Kde je? Kde je můj trenér? Tady. Holy Light, Lord of Glory. Oh. Ježíš, já vím, co je to Holy Power, nemusíš mě to vysvětlovat. Ty vole. Zabiju si tady nějaký příšerky. Příšerečky. Pojďte za mnou. Já se vás jenom zabiju. Potřebuji jen ten level pitomej. Oh, já vím, že fakt teď bylo zbytečný se healovat. Tak ještě jednu příšerku, možná ještě dvě, protože tady to jsou low levely. Dělej už. Tak dobře, ještě jednu příšerku, fajné, já přežiju dneska už všechny. Je to tam! Level 10! Vážení fanoušci, dokázali jsme to. Po třech dílech jsme udělali level 10. Otevíraj se nám teď. Metadrauny. Talenty. Pery. Co ještě? A prostě všechno. Ty byl úplně největší borci na serveru. Welcome. Bitches. Tak. Že, co vám ukážu? Že tohle je úplně na hovno, počkat ne. Tak, tohle nepotřebuji, World of Glory, tak to je pěkně na hovno, takže to dej s... Ježíš Maria, prosím tě. Tak, to dej sem a tohle dej sem třeba.
A to je úplně hodno. Tak, a dáme si teda, jelikož budeme tank, tak si dáme protection. Konečně jste se dočkali, že vlastně až teď se, až od tohohle dílu, až od 4. dílu se nám bude moct říkat tank. Do téhle doby jsme byli jenom nějaký trapáci se štítem, ale vůbec jsme nevěděli, co to je tankování. A teď už se bude moct říkat tank. Tak, a jelikož já jsem v tom teď čekal takový nějaký, jakože paladina jsem jakože nehrál. A nevím, k čemu je tohle. Destroyers. No, tak fajn, join. Welcome, Guntuša, welcome, what? To má to nějaký makro, ne? No počkáte, já vám jdu říct, co jsem chtěl. Damage down of your seal of... Co to je? A k čemu mě to jako bude, když to nepotřebuju? A že můj Word of Glory má 15% šanci. Když prosím tě, jdi pryč. Já Word of Glory 15% šanci. Že nebude chtít holy power. To je dobrý, ale mně se víc líbí tohle. Že všechny healy, co půjdou na mě, jsou o 2% větší. A tím pádem jsme získali i tady ten spell, Avengers Shield. A to je to, co jsem vám říkal, že je toto úplně epický talent. Takže vám to teď ukážu, jak je to epický. A pak už půjdeme pryč. Ukoukejte se na to. Fuck. Hodně drsný spell. Fakt je to hodně dobrý spell a myslím si, že se s tím dá leco vykouzlit. Pak ještě něco tady mám za výhody, že mám větší staminu, spell hit a spell power se bude... A to nevím, to se mi nechce číst. Jasně, to je zajímavý. A tohle je úplně super. Když prostě použijete Judgment, tak vám to dá 30% vaší many za 10 vteřin. To je prostě... Fakt si myslím, že ten Paladin je udělaný teď jako fakt dost OP. Pokud jako chcete za něj hrát. Myslím, třeba i v PvPčku je to hodně jako OP, že prostě vám ta mana fakt nedojde, jako nikdy, to je skoro nemožný. I když jí máte málo jak svině, tak vám prostě skoro nedojde. No jo, a konečně jsme se dočkali. Možná už natáčím přes 30 minut, prostě už hrozně moc. Ale aspoň máme to level 10. A teď vám nás čeká epický převrat, no epický převrat, ne až při levelu 15. Ale čeká nás trošičku převrat, protože půjdeme se asi vydat do Westfallu, protože tam jako tak asi budu jako nejradši XP, jo? Ale to je jedno. Hlavně vám díky. Jestli jste se dívali, tak určitě zanechte like. Že budu fakt moc za to rád, protože vy víte, že teď jako co série musí nesleduje, tak jestli jako byste fakt to sledovali, tak určitě dejte like, napište mi nějaký pěkný koment, já budu za to moc rád. A pokud máte odběr, tak určitě si dejte odběr. Jako natáčet teď určitě budu, jako, ale toho Huntera taky, tak prostě uvidíte a já se s vámi teďko naučím už z těch mých keců, že jako, už toho bylo dneska dost, takže čau čau a mějte se, čau čau, uvidíme se u dalších videí, čau čau.